Ahoj všichni, tady Kovy. I ta nejzábavnější činnost může skončit stejně jako Alexandrijská knihovna, levé křídlo výstaviště nebo Notre Dame. Vyhořením. No, zkušenosti s tímhletím syndromem má každý čtvrtý z nás, čím dál více lidí. Co to vůbec je? Mistře, vy jste odborník, my jsme všichni vyhořelí, poraďte nám. Pěkná provokace tohle. Co to je? V podstatě chronický dlouhodobý stres, který ignorujeme tak dlouho, až nás totálně vyčerpá. Psychicky spouští apatii, nechuť, smutek, frustraci, pocity méněcenosti a nakonec i fyzicky. Organismus se pod tímhle náporem může úplně zhroutit. Asi jako studijní systém Karlovky, doslova při každém zápisu. Pojem byl definován v roce 1974 psychologem Herbertem Freudenbergerem. Sám se jako psycholog pod dlouhodobým náporem úplně sesypal a ve svém vědeckém článku tenhle ten stav popsal. Komu hrozí? Za nejohroženější Freudenberger označil lidi oddané a zapálené, což zní v češtině celkem logicky. Jsi zapálený, můžeš vyhořet. Zapomněl jsem si tu sirky. Karle, nech to! Takže vlastně Freudenberger sám sebe označil za oddaného zapáleného dříče. Sama se obdivuju a kolikrát si říkám, to nejsem já. No právě perfekcionisté, lidé, co na sebe kladou vysoký nároky, často bojují s tím vnitřním hlasem, co jim říká, makáš málo, makej víc, mají riziko vyhoření mnohem vyšší. Ale nesmíš, neprovokuji. Dítě ani nevazila. Cože? Jsem vazila každý den. Veslína! Každý den jsem vazila, ty blbečku jeden. A vyšší riziko hrozí taky při práci s lidmi. Prodavačky, učitelé, doktoři, baristé, číšníci, produkční, dokonce i kněží, ale v mém případě to bylo něco jiného. Samozřejmě i kněží. Vyhoření burnout se netýká jenom nějakých náročných, nudných, stereotypních činností. Za ty roky jsem viděl vyhořet desítky youtuberů a já sám jsem se mu jenom těsně vyhnul založením tohodle kanálu. Takže ano, i při tak veselé činnosti, jakou je dabování prasátka Pepy nebo Haliny Pavlovské, můžete prakticky vyhořet. Já s váma samozřejmě souhlasím. Na Freudenbergerových základech postavila později psycholožka Kristýna Maslak MBI dotazník. Zohledňuje tři rozměry vyhoření. Vyčerpání, cynismus a nevýkonnost. Podle toho, kde na téhle škále jste, se pozná, jak vážné to s vámi je. Není mu nic, vole. Je mu hodně. V nejhorších případech končí vyhoření přesně jako Svarta. Ležíte, nemůžete se zvednout, ale klidně i týdny nebo měsíce, takže žádná sranda. Další výzkumy pak rychle ukázaly, že neexistuje profese nebo činnost, která je nehořlavá. Víte, jaká je to výhoda? No to mi povídej. Vyhořet může prostě každej. Stejně jako přidat odběr nebo zapnout zvoneček. To nebyla nejlepší analogie tohle. Ale ano, přidejte odběr, zapněte zvoneček, pokud jste to ještě neudělali. Zvoneček ale může zvonit i pokud se o nás pokouší vyhoření. Takže jak poznat, že se blíží? Jak ho rozpoznat? V činnosti, která nás zajímala, bavila, naplňovala, najednou ztrácíme zalíbení. Jsme trvale unavení, rozmrzelí, špatně spíme. No, ani spát mi nechutná. Ale mohou se u nás rozvíjet i úzkosti, deprese, zlobí nás paměť, zvyšuje se potřeba pití alkoholu. Co kdybyste mě dali něco napít a zvonu pivo? A když máš pivo, vole? Nebo kouření. Chceme prostě tyhle negativní pocity potlačit. Dovolte mi tedy, abych si jednu bafnul. Tak děkuji za tenhle vizuál. Fantazírujeme o výpovědi, přestáváme být empatiční, snášet naše kolegy, pacienty, klienty nebo zákazníky, případně návštěvy. Mohli bychom paní Pavlovská. Jasně, některé tyhle příznaky občas cítíme, aniž by o vyhoření šlo. Máme prostě horší týden nebo den, ale pokud tohle trvá dlouhodobě, tak bychom asi měli zbystřit. O vyhoření ostatně poslední dobou slyšíme stále více. A na vině je možná i společenská atmosféra. Opakujeme sedmdesátky? 1974. Ve stejný rok o vyhoření burnoutu publikují nejen Freudenberger a Maslak, ale i další vědec, Sigmund Ginsberg. Zpíval o něm Bob Dylan. I was burned out from exhaustion, buried in the hail. Bylo prostě všude. Co se tehdy v Americe dělo? Neslavně končila válka ve Vietnamu. Porážkou, vojenskou i morální. Vysoká inflace zajišťovala, že ani za víc práce si Američané nežili úměrně lépe. Panovala ropná energetická krize. Důvěra v média, vládu i pozitivní budoucnost strmě padala. Říkám si, to zní trošku povědomně. Z toho mi naskakuje husí kůže. Americké sedmdesátky jsou zpětně označovány jako období kolektivního smutku. Završil je projev tehdejšího prezidenta Jimmyho Cartera. It's clear
that the true problems of our nation are much deeper, deeper than gasoline lines or energy shortages, deeper even than inflation or recession. The threat is nearly invisible in ordinary ways. It is a crisis of confidence. Vím, co si říkáte, z úst prezidenta tohle možná může znít jako plácání, nejsem si úplně jistý u Jimmyho Cartera, možná jednoho z nejličtějších prezidentů, který ještě před pár lety, ve svých 95, den potom, co upadl, odnesl si 14 stehů, pomáhal stavět domy pro potřebné. But we've discovered that owning things and consuming things does not satisfy our longing for meaning. We've learned that piling up material goods cannot fill the emptiness of lives which have no confidence or purpose. The symptoms of this crisis of the American spirit are all around us. For the first time in the history of our country, a majority of our people believe that the next 5 years will be worse than the past 5 years. Prostě bez naplnění a smyslu se daleko nedostaneme. I když jedeme v sebe luxusnějším autě, v reálu spíš stojíme na místě. Sedíme vyprázdnění v bytě plném věcí. Ale za ten negativní tón možná tehdy mohla i rekordně nízká spokojenost lidí s jeho prezidentstvím. It's clear. Jen o rok později prohrál volby, ale když se vrátíme zpátky do České republiky, data ukazují nárůst vyhoření i deprese. Mezi příčinami covidová izolace, vlekoucí se válka za humny, inflace i atmosféra ve společnosti. Atmosféra u stolu je hustá byla. Nebo atmosféra u stolu. Prostě se říkám, do jaký míry si prožíváme vlastní americké sedmdesátky. Nebo o kolik víc jsme kvůli tomu, co se děje ve společnosti, jako jednotlivci náchylnější k vyhoření. Ale co bylo, bylo, co je, je? Je, byla u stolu. Když řekneš je, tak nemůže říct byla. Jasně. Freudenberger připisoval burnout i rychlému tempu sociálních i ekonomických změn a vlivu televize, která nás vystavuje lákavým obrázkům lidí, kteří vedou dobrý život. Což si říkám, my máme s Instáčem a sítěma doslova na steroidech. Jak na vyhoření? Jako fajn prevence se zmiňuje balanc. Najít si čas pro práci, vztahy i zájmy, pokud to jen trochu jde, protože nám to do života může přinést větší stabilitu. Člověk je v něčem hodně podobný jako automobil, ten potřebuje taky nějaké palivo, potřebuje nějaký servis, potřebuje olej a další věci a tělo na tom podobné. A takové základní potřeby se dají připodobnit na takové pomyslné trojnožce, na které ty, já a všichni lidi stojí. Jedna ta noha je tvořena vztahy, naše rodiče, naši blízcí kamarádi. A do toho je potřeba investovat, je to nějaká opora. Pak je to naše tělo, pravidelný spánek, odpočinek, pravidelné jídlo je další opora a pak je práce. A ve chvíli, kdy začneme tu stoličku naklánět a věnujeme hodně do té jedné nohy, do té pracovní, tak se nějakým způsobem začne dít to, že nám to tělo začne signalizovat podobně jako u toho auta. A na ty signály je potřeba si pak dávat pozor. Blikaj kontrolky. Blikaj kontrolky, přesně jak říkáš. Musíme si přiznat, že jsme každý jiný. Každý z nás zvládá stres trochu jinak a srovnávat se s ostatníma kolem nás pak může být zrádný. Když nám, ať už psychika nebo i tělo, dává signály, že se něco děje špatně, měli bychom se mít na pozoru. Taková první kontrolka bývá, když u té činnosti, kterou jsme si třeba vybrali a baví nás, se nám mění vlastně chci na musím. Že najednou ta energie teče jinak. Vybrali jsme si sportovní činnost a najednou musím ji dělat. Chtěli jsme mít dítě a najednou musíme. Chtěli jsme do té práce a najednou musíme. Takže tohle je první věc. Druhá věc je, že naši blízký častěji rychleji než my poznají, že je něco jinak. Že jsme podrážděni, nevrlí. A nám se to vůbec nelíbí. To je další signál. No, už mi to neříkej, že toho mám hodně. A třetí věc je pochopitelně tělo, že nám dává nějaký signály. Úplně nejtypičtější bývá problém se spánkem, bolesti hlavy, někdy motání hlavy, problémy se žaludkem. Problémy vlastně se zády, s krční páteří, snadněji nastydneme. Takže to jsou nějaké kontrolky. A my i přes tyhle kontrolky máme tendenci někdy jet dál. Mě před vyhořením chrání to, že se snažím nabourávat ten svůj stereotyp. Pořád hledat nějaký nový výzvy, mít pocit, že se posouvám, vnášet si do života nějaký nový impulzy. Ale každému bude fungovat něco jiného. První chvíli, když se rozsvítí kontrolky, tak je dobrý ubrat. Možná vlastně si jako posluchači říkají, hele, jak je možný ubrat, když toho mám tolik. Tak první věc, kterou bych doporučil, je opřít se o lidi. Tohle mnoho lidí ve vyhoření neumí. Opřít se o ty lidi v té blízkosti nebo
nebo třeba odborníky. No a tím získáme čas. A ten čas je dobré využít a podívat se na tu činnost, která nás vede k tomu vyhoření a říci si, jak se to stalo, že se z ní vytratila radost a jak bychom ji tam mohli vrátit zpátky. Že do tvojí práce, do mojí práce se dá ta radost zase vrátit zpátky. A pak si zároveň najít místo, čas a prostor, a to je taková možná nejdůležitější rada, kam ta práce nebo ta činnost za náma nemůže, kde na chviličku na to nemusíme myslet. Že většinu mých klientů právě spojuje to, že pořád vlastně na tu práci, na tu činnost, na to, co je tíží, myslí permanentně. Je taky dobrý myslet na to, že nemusíme všechno vyřešit sami, nemusíme všechny zachránit sami a nemusíme na všechno sami být. Je to možná taková jako taktická chyba, kterou lidi dělají. A co mám potřebu říct, že většina mých klientů jsou jako lidé třeba úspěšní ve svých oborech, maminky, které vychovaly mnoho dětí, lékaři, úspěšní lékaři, šikovní a chytří studenti, lidi, kteří třeba založili nějaký startup nebo jako dobrý atleti. Ale to, co dělají jako chybu, že v té situaci stojí sami. To znamená říci si o pomoc, dovolit si vlastně o někoho se opřít, je vlastně něco, co bych jako přál tuhle odvahu každému. Není to akt slabosti, je to akt síly. Umět si říct o tu pomoc, ať už odbornou nebo mezi přáteli. Právě psychologa Martina Pospíchala jsem si k tématu vyhoření pozval na rozsáhlý rozhovor do svého podcastu LOK. Už teď ho i s videem najdete na Hero Hero ve středu ve zvuku v podcastových apkách. Takže pokud vás tohle téma zajímá dohloubky a odborně, víte kde hledat. Dole v popisku. Každopádně díky, že jste dneska koukali, vidíme se zase příště a zůstaňte pokud možno nehořlaví. Ahoj.